Počúvate podcast denníka N v redakcii. Ja som Monika Tódová a mojim hosťom je bývalý náčelník generálneho štábu Českej republiky, bývalý predseda vojenského výboru NATO a kandidát na českého prezidenta generál Petr Pavel. Dobrý deň. Dobrý deň, jenom upřesním, že ešte ne kandidát. Ale už ste potvrdili kandidatúru, nie? Řekl som, že som pripravený podat, ale oficiálne som to ešte neoznámil. Dobre, tak ďakujem veľmi pekne za upresnenie a ďakujem aj za to, že ste si našli čas na rozhovor. Pán generál, vy ste vojak a viete, čo to je obetovať život? Je to asi niečo, čo má vojak stále niekde vzadu v hlave. Ale teraz sa nad tým zamýšľajú civilisti, ľudia, ktorí žili absolútne spokojný život, pozerajú sa na Ukrajincov a rozmýšľajú nad tým, že čo by v takej chvíli urobili. Čo by ste im povedali? Ja myslím, že v takové situácii, akou teď vidíme probíhať na Ukrajine, se všichni vrátíme k těm úplně základním hodnotám. To, na čem nám skutečně záleží. Zjistíme, že mnoho z toho, co považujeme v běžném mírovém životě za strašně důležité, tak v době konfliktu naprosto ztrácí na významu. Když to vezmu z pohledu civilního občana, pak samozřejmě zachování zdraví a života jeho blízkých, jeho rodiny a jeho samotného je asi to nejdůležitější, co v tu chvíli řeší. A pak na dalším místě samozřejmě řeší věci, které jsou sice vzdálenější od něj, ale jsou nezbytné pro to, aby si zachoval způsob života, ve kterém žil. Inými slovy, aby země, ve které žil, zůstala svobodnou, zůstala samostatnou, zůstala suverénní a nedostala se do područí někoho, kdo mu ten život od základu změní. Môj kolega Martin Milan Šimečka napísal, že mnohí Európania žili v tom, že majú nárok na pohodlný život bez utrpenia a že je to niečo také samozrejme ako vzduch, ktorý dýchame. Súvisí aj toto s tým, prečo sa s takým údivom a obdivom pozeráme na Ukrajincov alebo na prezidenta Zelenského? Ja bych o tom nepochyboval, pretože tak, jak říkají mnozí sociologové historici, tak dlouhé období bez válek lidi připravuje o instinkty a o kontext. Pokud některé národy žijí v blízkosti konfliktu a nebo se jim konflikty permanentně vrací, pak jak jejich instinkty, tak jejich vědomí hodnot je mimořádně vytříbené. Pokud my v Evropě žijeme až na malé výjimky, už téměř 80 let v míru a v neustálém budování většího a většího blahobytu v období téměř imperativního růstu, a pak pro nás samotná představa, že bychom o to všechno mohli přijít, je tak děsivá, že si ani nechceme představit, že bychom do něčeho takového se měli dostat. Válka v bývalé Jugoslávii probíhala přece jenom pro mnohé Evropany dost vzdáleně a navíc byla omezena poměrně malým regionem. Válka, která probíhá teď na Ukrajině, je přece jenom mnohem blíž lidem už jenom prostřednictvím technologií, internetu, ale také tím, že jsou evropské země dnes těmi přijímacími pro uprchlíky z Ukrajiny. A navíc ta válka se dnes vede se zemí, která má mnohem větší schopnosti vojenské i jiné vést agresivní válku a ohrozit naše životy, nejenom jejich pohodlí. Takže i proto si všichni uvědomujeme, jaká za dnes na Ukrajine probíhá a co všechno by to mohlo znamenat i pro nás. Prebudza vojna v ľuďoch odvahu? U některých ano, u některých ne. Já musím říct, že právě ta krize odhalí člověka se vším, co v něm je. Pokud je někdo slabochem, tak velmi pravděpodobně bude slabochem i za války a obráceně, ale je mnoho lidí, na kterých to nepoznáte. Je mnoho lidí, kteří naopak před krizí a konfliktem budili spíše takový schovývavý pocit, někdy dokonce úsměšky a v krizi ve válce se ukázali jako naprosto nepostradatelným pojivem celého národa. Teď třeba zmiňuji prezidenta Zelenského. Na Ukrajine bola na začiatku vojny vyhlásená mobilizácia a vy ste už hovorili o tom, že niekto je potom slaboch, niekto je hrdina. New York Times priniesli príbeh viacerých otcov rodín, ktorí vyprevadili ženy a deti na hranicu a oni išli teda brániť vlasť, ale napríklad aj príbeh 23-ročného muža, ktorého tá mobilizácia zastihla už cestou
na hranicu, už ho nepustili a neskutočne tým trpel, hovoril, ako nenávidí zbrane, ako by možno vedel byť dobrovoľníkom, ale v žiadnom prípade nechce bojovať. Je mobilizácia spravodlivá? Já si myslím, že spravedlivá je, protože obrana vlastní země je skutečně vysokou hodnotou a člověk, i když má nějaké osobní výhrady, pak by neměl se zříkat obrany vlastní země, protože tím se vlastně zříká nejenom její samostatnosti, ale i její historie, kultury, protože tam může být právě na tou válku a konfliktem pošlapaná. Každý člověk, pokud chce žít v nějaké zemi, tak by k ní měl i cítit nějakou odpovědnost. A tím výrazem nejvyšší odpovědnosti je ji bránit i za cenu ohrožení zdraví nebo života. A je ta mobilizace nevyhnutná? V případě, že je země jako Ukrajina napadená jinou zemí, jejíž armáda je několikanásobně větší a má samozřejmě možnost tedy čerpat ze záloh, tak Ukrajina nemá asi jinou možnost, jak této početní převaze čelit, než tím, že nasadí všechno, co může. Tedy jak regulérní armádu, tak připravené zálohy a pokud to nestačí, tak i mobilizovat, buď to částečně, anebo úplně, tak aby byli schopni využít všechny zdroje pro obranu země. Proč se mobilizace týká iba mužů a nie žen? Já myslím, že mobilizace, alespoň tedy v České republice, se může týkat i žen, protože vycházíme z branného zákona a branný zákon ukládá povinnost bránit zemi všem občanům od 18 do 60 let. Ale je samozřejmě potom otázkou, jak vážná je situace, jestli vláda do zbraně povolá skutečně všechny, nebo jestli povolá jenom muže, nebo jestli povolá jenom některé ročníky, nebo dokonce jenom některé specializace, to vždycky záleží na situaci. Ale mobilizace nemusí nutně znamenat, že každý, kdo je mobilizován, tak dostane zbraň a bude poslán střílet. Protože konflikt vyžaduje celou škálu odborností a schopností, a tak jako to bylo za druhé světové války, kdy ženy sloužily v různých funkcích zdaleka nejenom bojových, tak i za novodobých válek je zapotřebí všech profesí, veškerých druhů podpory. Takže i v případě, že by musely být mobilizovány ženy, tak s největší pravděpodobností budou plnit podpůrné úkoly, pokud přímo neprojeví přání jít do boje se zbraní v ruce. Rozpráváme se v útorok popoludní, je to 13. den konfliktu. Čo aktuálně vy vidíte, že se tejto fáze na Ukrajine deje, lebo sú správy, že Rusi preskupili sily, idú na Kiev, ale už niekoľko dní všetci analytici hovorili, že následujúcich 24 alebo 48 hodín bude kľúčových a stále Kiev stojí a stále sa hovorí, že tých následujúcich 24 hodín bude kľúčových. Ono to samozrejme na tom bojišti vypadá velice nepřehledne, pretože zprávy z bojiště jsou často rozporuplné. Celkem logicky bude jinak o vývoji situaci informovat Ukrajina a Rusko. Něco vidí zahraniční novináři, ale ti se nedostanou ke všemu, takže ty pohledy budou nutně zkreslené. Ale to, co vidíme, tak je pokračující ruská snaha naplnit cíle, které jim stanovil prezident Putin, tedy ovládnout Ukrajinu, donutit ji ke kapitulaci, vyhlásit neutralitu, zříci se jakéhokoliv členství v mezinárodních organizacích, tedy především NATO a EU, přiznat Rusku, že mu patří Krym a zároveň přiznat samostatnost Doněcké a Luhanské lidové republice. To jsou podmínky, které Ukrajina rozhodně nehodlá naplnit, jsou v rozporu i s mezinárodním právem a proto se ani nedivím, že na ně Ukrajina nechce reagovat kladně. Ani my bychom neměli, protože to nejsou podmínky k jednání, to je ultimátum. Ukrajina se bez pochyby brání mnohem houževnatěji, než ruská armáda očekávala a i proto se ten vývoj situace dnes soustředí především na ovládnutí těch dvou velkých klíčových měst na severu, tedy Charkova a Kyjeva, a na jihu na rozšíření té zóny, kterou kontroluje ruská armáda směrem z Krymu, na východ směrem k ruským hranicím a na západ směrem k Oděse.
Podľa ukrajinskej armády prišlo Rusko od začiatku invázie o vyše 11 000 vojakov a rátajú tam teda zabitých, zranených, ale aj zajatých. Je toto číslo podľa vás reálne a vieme ho nejak overiť? Když se podíváme na ukrajinské zdroje, tak ty uvádějí to číslo, o kterém říkáte. Ruská strana zatím přiznala necelých 500 obětí na životech, což zcela jistě bude podhodnocené číslo. Takže možná by si někdo řekl, tak si uděláme čáru mezi těmito dvěmi údaji a budeme asi na tom pravém. Já myslím, že takhle to nebude, ty ztráty asi budou vyšší, než je těch 50% tohoto rozpětí. Ale nepochybně jdou už dnes v řádech tisíců na obou stranách, pokud jde o vojáky, a stejně tak to vypadá na straně civilistů, že už se bavíme opravdu o vysokých číslech. Proč při těch ukrajinských vojákoch nevidíme nikde počty zabitých, hovorí se len o počtě mrtvých civilistů? No, z pohledu obránce není zrovna taktické, aby deklaroval přesně počty svých ztrát, protože tím vlastně dává druhé straně měřítko úspěšnosti jeho útočných akcí. Je celkem pochopitelné, že strany, které jsou v konfliktu, tak nezveřejňují počty vojáků zabitých na svých stranách, ale na druhou stranu nemají důvod nezveřejnit počet zabitých civilistů, protože to ukazuje na způsob vedení války protivníkem. Povedali byste, že Rusko tuto vojnu prehrává? Záleží na tom, jestli to bereme z čistě vojensko-technických měřítek anebo z těch politických, morálních. Kdybychom se na to měli podívat z těch vojensko-technických, tak tam zatím se nedá říct, že by vyhrávalo, ale ani se nedá říct, že by v nějaké dohledné době mělo prohrát. Pokud jde o to politické a morální hledisko, tak si myslím, že Rusko prohrálo už tím, že napadlo Ukrajinu. A dosavadní průběh operace, způsob, jakým se Ukrajinci brání, jak čelí ruské agresi, tak z nich jednoznačně dělá morální vítěze. A je celkem irrelevantní, jak nakonec ten konflikt dopadne, i když z pohledu Ukrajinců samozřejmě tak ne, ale Ukrajina z toho vyjde jako silnější národ, vyjde z toho jako národ, který bude mít obdiv mnoha zemí světa, a mnoho zemí světa bude mít také vůli pomoci Ukrajině co nejrychleji na nohy. Takže z tohoto pohledu Rusko je tím, kdo prohrál už teď. Každý chce vědět, ako to dopadne dnes, čo hovoríte, že ako to dopadne. Vím, že na to odpovedáte každý den. Já bych rád znal odpověď na to. Já si netroufám tvrdit, jak to dopadne. Zatím všechny země, které se přihlásily k podpoře Ukrajiny, tak dělají vše pro to, aby ten konflikt byl co nejdříve zastaven, v jakémkoliv stavu je, ale aby ukončili bojové akce, aby přestalo ostřelování civilních cílů, aby přestali umírat civilisté i vojáci a aby obě strany sedly k jednacímu stolu. Což v tuto chvíli nevypadá úplně reálně, protože Rusko stále doufá ve vojenský úspěch a tím dosažení cílů, které jim stanovil prezident. Ukrajina celkem logicky brání svoje území a je rozhodnutá bránit ho, dokud to bude jenom trochu možné. A Západ nejenom, že tedy podporuje Ukrajinu, aby tohoto cíle dosáhla, ale zároveň vyhlásil opravdu rozsáhlé sankce proti Rusku, aby oslabili jeho schopnost pokračovat v útočné válce. V pondelok jsem viděla prejav prezidenta Zelenského, v ktorom hovoril o tom, ako už teraz pracuje nejaká skupina na Ukrajine na obnovení krajiny, aké opatrenia robia, aby sa po vojne všetko opravilo. Fascinovalo ma vlastne, že ešte nemajú vyhraté a on už hovorí k národu o tom, že čo bude po vojne. Ako to vnímate? Je to zcela isté, mimo iné i súčasť dodávání morálky lidem, dodávání vůle se bránit a nestrácet naději, protože Ukrajina v tuto chvíli nemá důvod ztrácet naději a je potřeba udržovat veřejnost, která je pod enormním tlakem, v nějaké naději na zítřek. A ne jenom v plané naději, ale v té skutečné. A ta skutečná naděje musí být naplněna i nějakými konkrétními opatřeními, která se lidé dokáží představit. Samozřejmě lidé, kteří opouštějí své domovy, vidí je v troskách, tak si asi v tuto chvíli nepřejí nic jiného, než aby všechno to, co bylo zničeno, bylo obnoveno a oni se mohli vrátit do své země, do svých domovů. Takže jenom zmínka o tom,
že všechno to, co je dnes zničeno, bude obnoveno, tak je pro ty lidi velkou morální spruhou. Vy ste tiež hovorili najprv, že je správne, že NATO nevyhlásilo bezletovú zónu nad Ukrajinou, ale zdá sa mi, že v posledné dni meníte názor a že skôr sa prikláňate k tomu, že niečo by sa urobiť malo. Je to tak? Ja myslím, že nejde o zmienu názoru. Ja do dneška tvrdím, že vyhlásiť bezletovú zónu nad Ukrajinou není dnes úplne reálne, pretože vyhlásit bezletovou zónu znamená vynutit si v ní dominanci. A vynutit si v ní dominanci by znamenalo nepřipustit, aby žádné ruské síly, ale ani síly ruské protivzdušné obrany neoperovaly ve vzdušném prostoru nad Ukrajinou. Což by vyžadovalo při tak velkém prostoru rozsáhlé zapojení všech států NATO, jeho schopností a také obrovské ztráty na obou stranách. A život Ukrajinců by se tím velmi pravděpodobně nezlepšil, naopak intenzita bojů by extrémně narostla. To, o čem hovořím, je mnohem větší a aktivnější podpora Ukrajiny v tom, co sice Rusko bude vydávat za agresivní přístup ze strany Západu, ale z naší strany je naprosto ospravedlnitelné, protože to bude v mezích všech mezinárodních norem. A sice pomoci Ukrajině zajistit například bezpečný humanitární koridor pro odsun všech uprchlíků. Jinými slovy, jak jednotkami na zemi, tak i s leteckou podporou zabezpečit odchod civilistů ze zón bojů a z těchto zón potom je ochránit před případnými útoky. A samozřejmě bránit je i sebe sama proti případným ruským útokům. Presne o rok uplynie funkčné obdobie prezidenta Miloša Zemana. Vy teda zvažujete, že by ste ho v tejto funkcii mohli nahradiť a v minulosti ste ho opakovane kritizovali za jeho proruské postoje. Ako vnímate to, že teraz priznal, že sa mýlil a dokonca teraz udelil aj najvyššie štátne vyznamenanie prezidentovi Zelenskému? Ja nechci hodnotiť motivácii prezidenta, prípadne o jakém morálním profilu to hovoří nebo nehovoří, to ať hodnotí občané. Pro mě v tuto chvíli je podstatné to, že v čase kulminující krize ústavní činitelé hovořili jednou řečí, že nedocházelo k žádným rozkolům, žádným rozporuplným stanoviskům a že se prezident Zeman postavil za vládu, za parlament, za spojence, čímž jsme dosáhli toho efektu, který v takové situaci je zapotřebí, tedy jednoty. Aj u nás budú prezidentské voľby, trochu neskôr ako u vás, a opozičná strana Smer Roberta Fica hlási, že Slovensko by malo stať bokom. Podpredseda tejto strany je považovaný vlastne za najúspešnejšieho ruského trola na slovenskom internete a môže sa celkom stať, že tie prezidentské voľby na Slovensku budú o tom, či budeme patriť na Západ, alebo či budeme nejaká ruská gubernia. Hrozí niečo takéto aj v Českej republike? Já nepochybuji, že něco takového v České republice nehrozí a velice silně doufám, že něco takového nehrozí ani Slovensku, protože když se podíváme, co udělal prezident Putin Rusku svým vlastním občanům, kdy je svojí politikou nejenom zatáhl do agresivní války, ale zároveň je vystavil obrovským sankcím ze Západu, které povedou k mimořádným problémům ruské ekonomiky, možná dokonce i ke kolapsu. Vidíme, co udělali sankce s kupní silou rublu. Zároveň zákaz dovoz technologií mimořádně omezí chod některých odvětví v Rusku. Takže každý, kdo by se v současné době chtěl jakkoliv propojovat s Ruskem, tak si otevírá dveře do pekla. A navíc Rusko se dnes skutečně nejeví jako demokratická země, nejeví se jako země, která by měla úctu k životům. A pokud nějaký režim nemá úctu k životům ani vlastních lidí a nemá na paměti jejich dobro ekonomické a sociální, pak si žádný respekt nezaslouží. A myslím, že žádná rozumná země, žádný rozumný občan by se s takovou zemí nechtěl ani spojovat.
Strana Smer Roberta Fica dokonca v pondelok zdieľala na Facebooku video z Fox News, kde bývalý americký vojenský dôstojník Douglas McGregor, ktorý mal blízko k Trumpovi, povedal, že Putin je na Ukrajine citlivý, robí všetko preto, aby zostala nedotknutá a sú tam oveľa menšie škody, ako napáchali Američania v Iraku. Neviem, či tohto dôstojníka poznáte, ale čo na tento argument hovoríte? Ja som to video videl. Důstojníka neznám a jsem za to rád. A musím říct, že extremisté jsou na všech stranách. Tedy v každé zemi se najde někdo, jehož názor je naprosto mimo jakýkoliv hlavní proud, ale dokonce i mimo realitu. Tento člověk hovoří v podstatě tak, jako by absolvovala vysokou školu propagandy v Moskvě. Je třeba to brát s velkou rezervou a držet se raději faktů. Myslím si, že fakta o tom, co se na Ukrajině děje, nemusíme vnímat optikou jedné nebo druhé strany. Stačí nám ty obrázky a ty údaje, které jsou nepopiratelné. Ukrajinci skutečně nerozpoutali konflikt proti Rusku, nevedli žádnou genocidu proti Donbasu, ani si nevyhazují do povětří svoje elektrárny a civilní sídliště. To by skutečně asi tomu věřil jenom blázen. Takže zkusme se odpoutat od emocí, zkusme se držet faktů a zkusme se držet pravidel, která nám všem zajišťují pohodlný a spokojený a bezpečný život. Viem, že sa ponáhľate, posledná otázka. Tá ruská propaganda hovorí, že Zelenský by mal ustúpiť, mal by vlastne sa vzdať toho Krymu, uznať tú Donetskú a Luhanskú republiku a tým vlastne akože ochráni civilistov. Na toto by ste čo povedali? Taková propaganda nebo takový prístup vlastne říká, že máme Ukrajinu přesvědčit, že je rozumné vzdát se práva na svoji samostatnost, vzdát se svojí národní hrdosti, vzdát se perspektivy na lepší budoucnost. Copak tohle je rozumný návrh? To by asi nikdo rozumný nepřijal. Jeden starý dobrý názor říká, že je asi lepší zemřít se ctí, než žít v hanbě. A myslím si, že Ukrajinci jsou si toho vědomi velice dobře. Ďakujem veľmi pekne, že ste si našli čas. To bol generál Peter Pavel. Ja vám také moc ďakujem za pozvání. Na shledanou. Počúvali ste podcast v redakcii, ja som Monika Tódová a do počutia na budúce.